Necelý jeden měsíc hostili zámecké prostory unikátní mikulovské výtvarné sympózium s názvem Dílna. Jeho 26. ročník byl slavnostně zakončen 2. srpnovou sobotu a autoři, kteří zde několik týdnů svá díla tvořili, je představili veřejnosti. Je to projekt, který už je přes 25 let, má za sebou celé čtvrtletí a prakticky mapuje nepřetržitě, bez přerušení mapuje celé období porevoluční, kdy se nemohlo svobodně tvořit, tak vlastně tomu dává ten akcent toho té svobodné tvorby. Existuje spousta lidí, kterým se to nemusí líbit, protože chtějí nějakým způsobem ty umělce svazovat. My jsme k tomu nikdy nepřistoupili a vždy na výtvarném sympozium tvořili umělci vyloženě svobodně, bez jakéhokoliv zadání, sami přicházejí s těmi podněty a myšlenkami a myslím si, že v tom je ta obrovská devíza. Spolupracovalo se nám velmi dobře. Já si myslím, že ten tým byl jako sestaven ze skvělých lidí a ze skvělých umělců. A nebyly absolutně žádné problémy, vládla zde přátelská, velmi příjemná atmosféra a to taky díky pořadatelům, kteří nám připravili úplně fantastické podmínky. Skvělý. Dílna už 26 let nepřetržitě mapuje vývoj soudobého výtvarného umění. Nezaznamenal jsem ve světě obdobný projekt, kdy dlouhodobě trvá, má pořád co říct, neunavil se vůbec a vzniká jedinečné dílo, které si myslím, že si zaslouží být vidět a je potřeba ukázat celému světu. My jsme sem dali všechno, co tu vzniklo. Já jsem jenom jim mluvil do toho, kde to bude viset a jak to bude viset. Ale všecko, co tady vzniklo, tady je a všecko, co tu vzniklo, potom bude i v katalogu. V katalogu budou ve velkém formátu reprodukce toho, co zůstane ve sbírce a v malém formátu všechno ostatní. Je něco, co byste, ať už třeba dílo nebo situace, zážitek, co byste vypíchl z 26. ročníku dílny? Každý ten umělec, který sem jde s nějakou představou, co bude dělat, tak to město má takovou zvláštní jako sílu, atmosféru, že vždycky jim to trošku změní. Ne, že by ty lidi malovali v Mikulov nebo tak, ale ta atmosféra toho města prostě mění a jakoby prohlubuje ten výkon umělecký. Během uplynulého měsíce bylo součástí dílny také několik doprovodných akcí, jako například den otevřených ateliérů nebo malování s dětmi. My se snažíme dlouhodobě o to, aby současný ročník Mikulovského výtvarného sympozia se propojoval jak s minulostí, tak s budoucností. Proto a s místními lidmi a i s přespolními. Proto v rámci doprovodných akcí například zveme na popud kurátora Jiřího Kačera, hudebníky nebo třeba i odborné vědce, kteří nám přinášejí přednášky, aby jsme jako měli větší průnik do jeho osobního vkusu a zájmu, stejně jako i do dalších účastníků. Naopak třeba v rámci sympozia hrají místní kapely, kde jim zase umožníme, aby hráli na velké scéně pro mnoho lidí. Propojujeme to s Festivalem Národy Podyjí, aby nehráli pro malý hlouček umělecky založených lidí, ale aby to mělo větší dosah. 11. srpna byla zahájena výstava vzniklých děl a potrvá až do konce října tohoto roku. Vedení města také hledá adekvátní prostory, kde by mohlo celou sbírku průběžně vystavovat. Přišli jsme s projektem, kdy chceme rekonstruovat bývalou hasičskou zbrojnici, chceme tam vybudovat velkou knihovnu, protože to k sobě patří vzdělávání a umění, takže chceme vybudovat knihovnu, moderní knihovnu pro Mikulov, kde bychom mohli vystavovat tato díla.